Další členem prezidia, kterého bych chtěla pozvat na pódium, je doktorka Hana Váňová z České republiky. Je lékařka, která se specializuje na akupunkturu a homeopatii, je bývalou prezidentkou homeopatické asociace, tedy homeopatii, promiňte. Velmi si vážím, že můžu tady stát v tak cenné společnosti tak úžasných lidí z celého světa. A navážu trošku na to, co řekla moje kolegyně Andrea Málková, protože po těch totalitních letech se Česká republika stala křižovatkou světových homeopatických škol. Opravdu k nám jezdili všichni. A já jsem tenkrát nasávala ty informace jako houba. Když jsem nastoupila do praxe v roce 81 jako praktický lékař, protože jsem si od dětství přála být lékařkou, tak jsem byla velice frustrovaná tím, co mohu svým pacientům nabídnout. Že vlastně léčím nemoci, ale vůbec žádným způsobem se jako lékař nepodílím na tvorbě zdraví. A to mě už v 80. letech, ještě před revolucí, přivedlo k akupunktuře, která se tady nějakým způsobem, sice omezeným, ale vyučovala. V roce 95 po revoluci jsem měla tu čest praktikovat na klinice profesora Jayasury v Kolombu na Srí Lance a to mě otevřelo úplně obrovský svět. A mé velké překvapení bylo, protože moje učitelka akupunktury, paní doktorka Barešová, si mě posadila vedle sebe v letadle a snažila se mě vymluvit homeopatii, protože nevěděla, že je to účinná léčebná metoda, protože to tady nebylo, takže ji nemohla studovat. A řekla mě, ty jsi tak šikovná na tu akupunkturu, tak přestaň s tou homeopatií a opravdu se věnuj akupunktuře. A k mému velkému překvapení, pan profesor Jayasurya na první přednášce nám řekl, že objevil úžasné propojení akupunktury a homeopatie. Že vlastně obě tyto metody jsou holistické a že spojením těchto metod se vlastně propojuje to východní a západní myšlení a obojí je obrovským kulturním bohatstvím lidstva. Takže pro mě tady tento kongres znamená potvrzení vlastně těchto myšlenek a jsem moc ráda, že tomu nějakým způsobem můžu přispět. V roce 2007 jsme založili s kolegy Homeopatickou lékařskou asociaci a tenkrát jsme si dali cíle, aby každý lékař znal homeopatii, její možnosti, ale také její limity, protože samozřejmě je to součást nějaké integrativní medicíny. A aby každý další naše krédo bylo, aby každý pacient dostal přesně ten druh terapie, který je pro něho nejlepší, bez ohledu na to, jestli je to západní medicína, akupunktura, ajurvéda, aby vlastně dostal to nejlepší. A třetí naše krédo bylo, aby oficiální instituce počítali s homeopatií a jinými komplementárními metodami jako součást té oficiální péče. A to se v České republice zatím moc neděje. Doufám, že i tento kongres k tomu přispěje právě proto, že je v Praze v České republice. Děkuji.
Thank you so much. Děkuji vám, paní doktorko Váňová, za váš příspěvek a jsme velmi šťastní, že se stojíte za svými názory a vidíte světlo na konci tunelu. Ten politický režim byl velmi obtížný a v tuto chvíli jste a jste schopná přispívat novým začátkům zdravotní péče v České republice a kdekoliv jinde.